závěr, jako začne rada, bych podotkla, že nejsem žádný profesionál a upřímně se v tom ještě pořádně ani nevyznám, tak mě prosím nehejtěte, já jsem se do téhle karty jenom zamilovala a miluji sbírat Pokémony, takže no hate a napište mi spíš dolů do komentářů nějaký rady a perličky. Děkuju, můžeme na videjko, let's go! Tak jdem na to, já doufám, že ten zvuk natáčí, jestli ne, tak se omlouvám, a vy tohle video už nikdo to neuvidíte. Takže počkej. Mám tady kartičky, tady vám dám kodík a 4, jo? Jeden, počkej, jsem úplně zmatená. 2, 3, 4. Good, mám to dobře. Takže let's go, já se strašně bojím, nevím, jak vám ukazovat. Trenérka, okej. Okay. Kamo, já jsem, že úplně špatný člověk jsem na tohle. Ještě když máš jednu kameru, tak to není moc hezký. Není to moc příjemný. Každopádně se blížíme do zdárného konce prvního balíčku, ve kterým vypadá, že asi nic nebude. Poslední karta. Takže první balíček je tady tak maximálně tady tenhle ta kartička. Not bad, ale každopádně doufám, že z těch 4 balíčků padne aspoň něco, protože vlastně by to bylo strašně smutný, kdyby tam nepadlo, že vůbec nic, já se úplně najetá prostě. Jinak jsem to objednávala, není to reklama, jo, ze stránky Gengar. Dostala jsem od nich tuhle tu kartičku navíc. To je hezký, to se mi líbí. To je mega cool a hezké, to cením. Tak jo, jdeme na další balíček. Musím se tohle video naučit víc obkecávat, protože potřebuju, aby měl minimálně 8 minut. Chápem, YouTube money. Takže, mám tady nějaký kodíček. A jdem na to. 1, 2, 3, 4. Se bojím, že mi to prostě vypadne, když to vidět takhle. Prostě jsem talent na tohle. Od přírody talent. Ouši, tuhle housenku znám. OK. OK. Máme tady kámoše. Poslední karta. Druhý balíček. A nič. Mám tady zatím tyhle ty dva krasavce. Jakože, ale nic. Mám tady dva balíčky a já jsem, že úplně set, jestli tam nebude vůbec nic, jakože vůbec, tak fakt budu plakat. Vy budete plakat se mnou a budem smutný, takže jestli chcete víc takovýchhle rozbalování, kde už určitě nebudu smutná, protože tam těch balíčků bude víc, tak mi tady to nechte like, tady to byla oplátku máte kód a dejte tady prostě like pro další díl. Gengar Lutu. Nevím, jak to mám říct, prostě tady grandíme tady Gengara. Battle VIP pass. A teď mi to tady všechno popadalo. A vy to nevidíte, to kdybyste věděli, tak se zblázníte. Ten bordel. Okay. Podle mě jsem si vybrala úplně nejhorší edici, co jsem vůbec mohla. Okay. Může být. Podle mě jsem vybrala tu nejhorší edici, co jsem vůbec mohla. Protože tu mám zatím jenom tyhle ty karty. A je to set, já jsem chtěla další kérku, ale s takovýmhle tempem bohužel nic nebude. Dámy a pánové, a my tady máme poslední balíček. Poslední balíček. Prostě poslední balíček. Předtím, než se tady rozpláču. Ale to nevadí. My to spolu zvládnem. Kolíček pro vás. 4 karty dozadu. A jdem na poslední balíček v tomto videu. Zelená energie, OK. Chci, abyste to viděli jako hezky, ale... Ale jsem... Už teď jsem trošku sad. Už jsem jako k tomu malinko skeptická.
Nezbírám pokémony. Přestala jsem sbírat, dámy a pánové, pokémony. Po tomhle tom mám tady prostě 4 tyhle ty kartičky. Ale nesmíme být smutný, prostě o tom to je. O tom to je, mám tady tyhle ty hezký shiny kartičky a milion kartiček. Ale to nevadí, o tom to je. V dalším díle budu mít 5 balíčků, pokud tady bude 300 dílů. 300 dílů, to by jsem se asi nedoplatila. Každopádně, když to bude 300 lajků, tak natočím další díl. A budu doufat, že už mi tam padne něco lepšího, protože můj první balíček, víte, co se říká, štěstí je začátečníka, vypadla taková krásná karta. A já jsem byla úplně najetá, že prostě ty vole, každý den budu otvírat kartičky. Tak jsem si koupila tenhle boost, ve kterém vůbec nic nebylo, ale to nevadí. My nesmíme být smutný. A budeme doufat, že příště to bude lepší, takže zanech like, zanech odběr a mějte se krásně tady básně a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čus. You got your baited.